Ahoj, zdravím u nového videa, já jsem Pavel a tohle je Honda CBR 650R s automatickou spojkou e-clutch. Tuhle motorku jsem si na natáčení vzal ze dvou důvodů. První důvod je nostalgický, protože když mi bylo 18-20 let, tak Honda CBR 600F, předchůdce tohoto R-ka, byl můj vysněný bike a v těch 18-20 letech si pamatuju, že jsem po ní strašně toužil. Měl jsem šanci se na ní tehdy několikrát svést, bohužel jsem ji nikdy nevlastnil. Možná je to dobře, protože bych se na ní určitě někde zrakvil. Druhým důvodem, proč jsem si půjčil na natáčení zrovna tuhletu motorku, tak je automatická spojka od Hondy, kterou ohlásila minulý rok. A když to ohlásila, jak jsem si říkal, Honda vyrábí automatickou převodovku DCT. Spousta výrobců nabízí na trhu quickshiftery. Tak jsem si tak říkal, jako jaký význam má dělat ještě k tomu elektronickou spojku. Potom, co jsem na té motorce už nějaký kilometry najel, tak můžu říct, že to svůj význam má a ta elektronická spojka je prostě úžasná. Výhodou té automatické spojky proti quickshifteru je možnost, že zařadíte jedničku bez spojky a když se chcete rozjet, tak jenom přidáte plyn a ono vám to odspojkuje samo. To znamená, funguje to v tomhletom případě podobně jako to DCTčko. Zařadíte Dčko, ono se to samo rozjede. Tady vy musíte teda řadit nohou sami, to znamená dáte tu jedničku a pak už se plynule krásně rozjedete jenom pohybem toho plynu. Ta automatická spojka funguje naprosto spolehlivě a řekl bych lépe a rychleji než quickshiftery. U těch quickshifterů je potřeba si na to trošku zvyknout. Někdy tomu je potřeba držet plný plyn nebo v určité poloze toho plynu. Ne vždycky to řadí úplně hladce. Tady je to naprosto hladoučký, příjemný. Navíc vy si můžete na displeji ještě nastavit odpor té řadící páky, jestli chcete, aby to bylo lehký nebo střední anebo těžší odpor. Kdybych měl volit, jestli quickshifter anebo pokud je v nabídce ta automatická spojka, tak bych jednoznačně volil tuhletu automatickou spojku. Ovládání té motorky s tou automatickou spojkou je naprosto blbůvzdorný, je to chytrý, jsou tam vymakaný veškerý ty režimy. Pokud zastavíte na křižovatce a máte tam zařazenou třeba trojku, bude vám tady na displeji blikat oranžová šipka, že máte podřadit dolů. Pokud to neuděláte a pokusíte se rozjet, tak i na tu trojku, vzhledem k tomu, že ta 650 sílu má, tak se možná i rozjedete. Já jsem to úplně neskoušel, jenom jsem zkusil, jestli by to šlo a patrně by to šlo, možná by to šlo i na vyšší kvality, ale rozhodně se to nedoporučuje. Jediná nevýhoda, která tady je, je, že zabírá v tomhletom místě určitý prostor, což vám nevadí při jízdě, ale pokud budete stát na křižovatce a budete třeba potřebovat si trošku někam na místě s tím manipulovat, tak je to v tomhletom místě širší a může to atakovat vaše koleno. Trošičku to klame tělem. Ne, že by ta motorka neměla sportovní výkon, ne, že by to nejelo hezky, ale je to výkonově pod tou šestistovkou. Tahle ta 650 má 95 koní, 600 má asi 120. Fireblade není pro normální smrtelníky, protože by se na tom zrakvili. To F-kový CBR-ko a tohle ta její nástupkyně, to byla vždycky taková motorka, která byla v tom sportovním duchu, v sportovní vzhled, ale byla určená k tomu, že se na ní dá jezdit i takovýto běžní ježdění, denní ježdění a zároveň se na ní dá částečně i cestovat. Já mám 184 cm, když se podíváte, dám si nohu takhle na stupačku, tak sice zalomení těch kolen je poměrně velký, ty stupačky jsou logicky vzhledem k tomu sportovnějšímu posezu trošičku vejš. Ale není to nic extrémně nepříjemného, jde o zvyk. A i ta sportovnější pozice, že člověk je trošičku víc dopředu nahnutý, tak pro nějaký ty delší cesty není až tak jakoby zásadní.
Sám jsem na tom včera ujel asi 430 km a kolena mě neboleli vůbec. Zadek, to musím pochválit to sedlo, zadek mě nebolel po těchto těch kilometrech taky vůbec. Jediný, kde jsem cítil trochu nepohodlí, tak jak je člověk víc ta váha na ruce, tak mě trošičku bolely zápěstí. Ale jak říkám, já jsem 430 km. Majitelé téhleté motorky dostávají za jednu cenu, která je 229 900, tuším, necelých 230 000. A příplatek za tu automatickou spojku je pouze 10 000 korun, takže 239, 240 000. Osobně bych absolutně neváhal a tu automatickou spojku bych tam dal automaticky. Těch 10 000 to je nic proti tomu, jakou službu vám ta spojka odvede. Za tyhle ty peníze dostane ten úžasný balíček v podstatě dvou motorek dohromady. Těch 95 koní, ten maximální výkon je ve 12 tisících otáčkách, což jasně naznačuje, že ta motorka byla, tak se musí ten motor točit. Pokud pojedete v rozsahu a budete řadit v rozsahu 4, 5, 6 tisíc, což při té 130 dálniční ten motor točí nějakých 6 tisíc otáček, tak máte absolutně pohodovou motorku, která nevystraší, je naprosto dokonale ovladatelná. Pokud se budete pohybovat v tom otáčkovém spektru někde od těch 6 do 12 tisíc, tam budete mít tu sportovní motorku. Jasně, ta dynamika tam není tak brutální a ultimátní jako u té tisícovky, u toho Firebladea, anebo i u té šestistovky. Já jsem včera vzal tu motorku zase do Německa na dálnici, abych natočil maximální rychlost. Zase vám na to dám odkaz na to video na závěrečnou obrazovku. Právě v těch rychlostech nad 200 km k hodině, když se to blíží té maximálce potom, tak tam mě učarovalo, jak je ta motorka za prvý snadno ovladatelná, za druhý, jak je klidná a jak perfektně drží stopu. Opravdu i při těchto těch rychlostech ta motorka jede jako po kolejích a je to prostě Honda, je to přívětivá motorka. Vejdu se na to já se svýma 184 cm, výška sedla je nějakých 810 mm, takže pohodlně dosáhnu na zem, to znamená, že i jezdci s menší výškou si na té motorce budou docela jistý. Podvozek, ať se týká brzd, tak i v těch maximálních rychlostech vemete za to, ta brzda je ostrá, ale není úplně kousavá a je dobře dávkovatelná. Zase pocit bezpečí při té jízdě i v těch vyšších rychlostech je neskutečný. Na těch našich rozbitějších silnicích se na tom dá jet. Samozřejmě je to tvrdší, není to žádný uhoupaný enduro, ale ty tlumiče to odtlumějí poměrně slušně, ty nerovnosti, a nejsou to takový tvrdý rány. Z pozice jezdce je tady hlavní novinkou ten displej. Je to ten displej i tady s tím podsvíceným ovladačem, který už jsme viděli u Horneta. Ten displej je vizuálně hezký. Jsou tam všechny ty informace, které člověk pro tu jízdu potřebuje. A pokud máte handsfreečko a v mobilu Honda Road Sync tu a jejich aplikaci, tak si můžete zase propojit tyhle ty věci, telefon, handsfreečko a tu motorku a máte tam pak to hlasové ovládání a zároveň tam máte tu klasickou šipkovanou, to znamená tu takovou polovičatou navigaci. Není tam mapa, ale máte tam ty šipky, které vás navigují k cíli. Zvuk má ta 650ka nádherný. V provozu vás rozhodně nikdo nepřeslechne. To byl krátký pohled na Hondu CBR 650R. Mějte se moc hezky a uvidíme se u dalšího videa. Ahoj.